Jsem zpátky. Jo, věřím, že jsem vám chyběla. OK, hele, takže jsem tady už nastartovala počítač, by to mělo jet. Vypnu tady přebytečné programy, moment. OK, jdu na ten edit, řekni Bubovi, ať pozdraví YouTube. Hej, máš pozdravit YouTube, Bubo. Protože už jsem našla konečně editora, jo. A představ si, že budu mít videa na YouTube, jo. Takže musíme udělat nějakou collaboration, rozumíš? Bychom mohli, teď už jsme budeme oba dva youtubeři. Jo! OK, lidi, já vás pozvu tady, když napíšete hezky vaše jméno, tak já vás pozvu. To vypadá jako, že jsi velmi dobrý. Cože? Kdo to je? Nevím. To OVG, hej, počkej, co to je za ty zaránky? Ten OVG kvasna, to je někdo dobrý. Že bychom je tady nechali. Hej, YouTube content, jasný, YouTube content, střihači, YouTube content. Takže lidi, vy dělejte hezky klipy a my budeme hezky dělat videa na YouTube, že jo? Já jdu jungle, jo? Protože chci teďka vám ukázat mé skilly za Kejna. Hej Bubo. No. Jsi docela to, jakože na holky. Aha. Protože mě si žádost dopsat vlastně na Facebooku nepřijala, mojím 4 kámoškům asi jo, že mám jako společné přátelé. WTF? Jakým kámoškám? Exposed. Všechny jsou pěkný, jako nebudu ti kecat, takže... To je v pohodě. Já s holkama neumím mluvit, takže bych se moc daleko nedostal. Kluci, jdu tahat, jo? Už nemám ping, už je to všechno v pohodě, takže jdu tahat. Lachtankovo 30 korun na internet mi pomohlo. Hej, sorry, já tady asi takhle budu občas mluvit, protože mě to nebaví mutovat a tak. Jo. Když to nemutuju. Ale v pohodě. Já nemutuju. No jako nemutuju právě, tak... Jakože... A to je jedno, jak to být. Čekejte, já vám jdu pomoct, kluci. Mama. Dobrý. Já mám když taky, jo? Jo, aha, ty jsi šlo. Bu. A nic. Ale myslím si, že máme na to, na ten turnaj. V téhle sestavě 100%. Hej, že jo, a taky jako... Já to cítím v kostech. Náš mi nemluví, to bych toho vyměnil. Víte, co je nejhorší? Nemám u Buby odběr a pořád mi ho to háže na YouTube. No vidíš, jsi doporučený, Bubo. To jsem rád. Ne, asi. Kvalitní content má být vždycky doporučovaný. A pak ti to doporučí Taryho, no, tak to už je trošku... Tak jedeme do protisměru asi, co mi zbývá. Jakub jezdil starým Taryho autem v Riftu. No. Já jsem viděla to video, Pirát Riftu. Ale to je teďkon super náhodou, jak si to všichni dělají srandu. Mně píše ta kámoška, co máš přátelí, že odkud znáš Kubu? Počkej, jakože mě? Jo, odkud znám. Řekni, že jsme kámoši z piva. Nebo já nevím, jestli bylo aspoň 15, ale... Jo, bylo. Dobrý, tak to je v pohodě. A kolik ti je? 17 nebude. Můžu napsat Herdinovi, jestli jste hoši. Nebo Baxovi. Děláme ESUBu 2. Ale nezapomeňte, že já taky patřím do ESUBy. A ty jsi ESUBa Ladies. Prej nespálíš si náhodou kompa za těch 24 hodin. Ne. Ale už sotva hodinu a už mi tady hučí jak traktor. Ježišmarja. Tam bych Já to vemu. Mám to! Tak co tady jsou, už jsi v ESUBa Ladies 100% jistá. Ty a ESUBa Ladies kráso. taky. OK. Můžeš si vybrat dokonce, do kterého týmu chceš. Hej, nemáš to. OK. Já budu klidně v obou. Tak to zase ne, já nebudu dělat toho hráče. Já se nebudu dělat o svý. Flash nemá. Hele, aspoň nemá flash, ale tak to bylo hůř toto. Ty krás, tady je skoro 100 lidí, kámo, cože? Vy jste hodný, že jste tady. Hej, mám pomoc! Nice. To máte, pojď. Já to nebudu ultit. Hej Bubo,
A No. něco jiného než Wingsku. Jo. Jakože na ADčka? No, Já třeba. Morganu. Hele, klidně AD zahraju Tam Morganu. jedeš. Tak vidíš, jak se jmenuje Buba Irolo. Jakub. Jakube, děláš to jak? Ježišmarja. Typu, jsem se lekl. Už tady tolik to je ultina. Ne! Jo, dobrý, nice. Hej, prej. E-Suba, Jinx ADC, E-Buba, Jinx Jungle. To by bylo dobrý náhodou. Jak napadlo Bubu začít tvořit takový content, který nikdo jiný předtím nevytvořil? Já nevím, koukal jsem se na svůj PayPal a bylo tam málo peněz, tak jsem si řekl, že... ne, Na já máme ne. PayPal, ne? No. Já nevím prostě, jako já jsem dřív hrozně dlouho hrál LoL a mě to přestalo jakože strašně bavit prostě hrát LoLku a jako dělat to normálním způsobem a viděl jsem, že lidi prostě dělají ve Fortniteu různý píčoviny, že chodí random prostě field nebo taky ty squady a já jsem začal napojovat nejdřív ten do lobíček a taky věci. Můžem? Pojďte. Mě to začalo bavit. Pojďte. 3, 2, 1. Syna. Halo, tady. Kuba Buba. Hej, vůbec kde vzniklo Buba? A jo, vlastně. Ne, dobrý, už vím. Já bych ho nazval jako Bubák. Ale to potom nebude tak... Bubo, to nebudeš mít na 10 minut potom, víš co? Hele, já poslední dobou se docela orientuju, jak to natáhnout. Hej, kámo, to napiš do té tvojí skupiny a tam se najde určitě nějaký editor. Já třeba taky edituji jakože videa, ale nemám na to čas. Udělej nábor jak hrdin. Na Ježiš. editora. A mě to baví editovat samotnýho. Jakože. Ono si na ten edit hodně lidí stěžuje, ale ono to je schválně takový. Já jsem dřív jako seděl u těch editů a stříhal to hodně dlouho, ale... A potom jenom, že jo, já jsem na vás tak hodnej a edituji tady ve 3 ráno pro vás. Hej, to má ulti. Nice. GG. S tím máš rád, jako to ještě překvapky na to. Let me get rain on 'em. Let me get rain on 'em.